Čauky lidi, dneska ta holka zase peče, snad se to aspoň bude dát jíst. Ahojky, dneska dopoledne bylo sice hezky, ale teď odpoledne se zatáhlo a možná bude i pršet, tak jsem se nudila, pročítala jsem si tenhle časopis a rozhodla jsem se, že pro vás dneska upeču šípkovo-banánové sušenky. A dnešním strávníkem bude Adelka, možná i Dustík, uvidím ještě na konci videa, tak uvidíte. Jsou to teda sušenky pro psy, ale jíst je může i majitel. A můžeme začít. Na tyto sušenky budeme nečekaně potřebovat šípek. 10 až 15 kousků. Dále půlku banánů. Cca jeden hrníček ovesných vloček, které pak nadrtíme. Pár kapek oleje, nejlépe olivového, ale když ho nebudete mít, jako třeba já, tak si nic nestane. Jedno vajíčko. Nějaké formičky na vykrajování. Váleček a ještě mixér. Když už máme všechny přísady připravené, tak ovesné vločky rozdrtíme v mixéru. Takhle by to pak nějak mělo vypadat, měla by z toho vzniknout takové jakože hrubší mouka. Pak si do toho rozklepnu to vajíčko. A ne, jednou rukou. Moment, znova, vydržte chvilku. No, už tady mám teda to vajíčko, doufejme, že bez skořápek, nebo spíš to, co mi tady z toho vajíčka zbylo. Ono to není tak snadný tou jednou rukou to udělat, no. A teď to zamícháme a pak tam přidáme banán. Teď už tam mám i ten banán a pojďme si to zamíchat. Tak, banán máme rozmixovaný, ještě těch pár kapek oleje. To je trošku možná moc, těžko říct, ale dohromady mi to dává tak jednu lžičku, to by šlo. A ten šípek, jo, nemají se tam dávat jadírka, tak mám tam jakože spíš takový ty šlupky a dužinu, prostě fakt jadírka tam nejsou, což je asi dobře a pojďme to zamíchat. Šípek už tam teda tak je, tak se můžete podívat, je to taková vážně jako hustá kejda, no. A teď to budeme dát na plac a rozválíme to. Posypu si to moukou, aby se mi na toto těsto nelepilo. Už jsem si to tady dala, je to takový hodně lepivý, no. Chtěla bych vidět, jak to rozválím. Přece jenom jsem to moc zveličovala, můžete vidět. Zas tak moc se to nelepí, jak jsem si myslela. Když si to jako podsypete moukou, tak to jde pak. Jde se válet. Ho, ho, ho. Docela to jde. Jo, je to dobrý. Troubu si předehřeju na 150 stupňů. Já už mám i rozváleno. Vypadá to nějak takhle. Musím říct, že to teda docela voní. A teď uvažuji, jaký vykrajovátka mám zvolit. Asi si vyberu tohle srdíčko, potom tohle a ještě takovouhle zajímavou hvězdičku. Tram, tadadam. V tom časopise nebylo uvedeno, jak dlouho se to má péct, ale psali tam, že když ty sušenky už začnou růžovět, tak je to ta ideální doba, kdy jsou hotové. No, tak uvidíme. Máme hotovo, vypadá to pěkně a docela to i hezky voní. Podle mě to bude pejsku moc chutnat. Adelka ochutnává. Co? Chutná, tak je to dobrý. Zkusíme to teda dát i Dustíkovi. Chutná? Já. Chutná. Jako chutná mu to, ale znám i pamlsky, z kterých byl nadšený teda víc. No. Tak asi dobrý. A ještě ochutnám já. Je to křupavý. Je to sladký. A tam, kde je ten šípek, je to takový kyselý, no. Ne, že bych si to nějak extra vyhledávala, ale dá se to jíst. Je to taková zdravá sušenka, no. Bez cukru, prostě opravdu jsou tam jenom ty vločky, banán a šípek. Vlastně zdroj vitaminu C, takže podle mě jako pro psa skvělý. Mně to taky poměrně docela chutná. Samozřejmě není to něco extra, co bych vyhledávala, ale jíst se to dá. Asi dobrý. I jo, a ještě jsem chtěla říct, že je lepší, pokud máte jednoho pejska, mu to udělat z poloviční dávky, ty sušenky, protože
přece jenom rychle se kazí tyhle pomůcky, než ty, co můžete koupit kdekoliv v nějakém supermarketě. Takže to je určitě dobrý, ale takhle Dusty s Adélou to stoprocentně podle mě sní rychle. A ještě k tomu Dustyka já teď krmím barfem, tak určitě mu tam vždycky dám takovou jakože třešničku na dort a bude to mít jakože takovej přídavek k tomu barfu. Tak vám děkujeme za shlédnutí, že jste se na tohle videjko podívali. Určitě bych byla ráda, kdybyste si tenhle recept zkusili, pokud máte doma nějakého mazlíčka. Případně pokud byste si to chtěli udělat sobě, můžete, když tak si do toho můžete přidat cukr. Není to nějak náročné. A určitě pokud se do toho pustíte, tak to pak zveřejněte buď na Facebook nebo na Instagram a označte mě tam, já se strašně ráda podívám na vaše výtvory. Mějte se hezky, ahoj.